Zdarec lidi, tady Vrek aka Lord Rain. Dneska vám přináším trošku jiné video z trošku jiného soudku, tady tohle to nebude žádný guide, ani žádné, já nevím, PvP video nebo tak. Tady tohle to bude taková velikonoční směska, protože poslední dobou trošku hledáme zábavu v Albionu a někdy to končí u toho, že v té hře děláme úplně kraviny, protože prostě někdy je třeba si zasmát. A tak jsem se rozhodl sestříhat pár takových vtipných momentů, abyste viděli, že stále si hru dokážeme užívat a nemusíme ji zrovna úplně jako potit. Budou tady různé záběry, tu a tam nějaký gang nebo dostaneme na prdel. Budou tady i záběry s trošku jinou českou gildou, ale to uvidíte sami. Hlavně tady tohle je jenom pro zasmátí, neberte to nějak vážně. A tak, ať se vám video líbí a jdeme na to. Tam se hodně umírá. Tady by se měl vytisnout. Limpy, já ti zkusím někoho chytit a ty prostě hned per edge. Ty vole, pojďme boys, pojďme. Ho. Nedostanete nic, borci. Nic nedostanete. No. To mají všichni forgemery tady. Oh. V pohodě, Ari? Ne. Máš něco u sebe? Jo. Já jsem zautočil, takže já asi úplně nezazumím. Na kterým východem jste šli? Na Enko jsme šli. To. Ty vole, ale jako neříkám nic. Jako pět Forge Hammerů by mohla být docela sranda. Jako, borci mají smysl pro humor, to se jim musí nechat. Hele, trešnulu ti, tři věci ti trešnuli. Tak oni to hlavně budou muset jako vyškrabávat z té země, že? Protože oni mě tam zabili jak hřebík. Z toho potom udělám tady z toho gankingu nějaké video a pojmenuji to typický den v Tedfordu. Já tada. To je jedničková farma, what? Ty vole. Dává se to. Přišijte prosím Arimovi někde tu nohu zpátky. Na mounty, rychle. Vy mě tu necháte? A já. Dobrý, teď se stáhněte, protože oni jsou minimálně 4. Já mu dám, ty vole. Takhle na mě skočí. Co? Zlaté. No hezky. Rovnou jeďte, boys. Aha. Ty vole, ještě chvíli tady budeme humovat a normálně si dám fontanu do pokoje. Já zkusím dismantnout tady. Další. Most ich tu jero. Tak už je zesednutej, 930, tu se zesedlej. Ari, musíš dolů z toho koně. Tady já si říkám, že nějak rychle doháním. Mounted combat tady ještě není. Hey boy! Ty vole! No, pěkně. Boy! Jo, ale ten byl houževnatej, ten se jako nenechal jen tak zabít. Já mám ale tam hodně, 4-5. To se stalo. A ten vreky, jedu dál. Tady se nedá projít. Ne.
Tak já si hodím regír. Mně se líbí ta hláška u té aukce. Come again? Nebo za 2 minuty jsem zpátky. Hle, ale já si dám nečí přestávku teď od Alpionu. Nedáš, Limpy, pojď, pojď na to, pojď na Enečko. Jedu na koni. Jedu na koni. Po levé straně týpek, ale ten už nám mountil a máme tady střední bednu, to znamená, že pokud chceme ještě někomu podarovat gír, tak bychom mohli k té bedně. My jsme dneska takové gírové bludíčky, jak tak na to koukám. Mám být navnada? Navnada? Jako můžeš... No, že bych tady chtěl takhle stát, vy byste se postavili kousek bokem, a když někdo přijde, tak já popnu boty, budu utíkat. A kam budu utíkat? Tady nahoru asi, že? Já si tady budu hrát s kamením mezi tím. Tam určitě já někdo přijde. Navnada. Tady krásný 6-2 strom hned u toho. Musíš si lehnout a psat tam help. Syndrimu to posledně fungovalo. Jo? Aha. Jak se dává lehnout, říkat? Lomítko sit. Ono je, to, ono je to sednutí, ale vypadá to jako by si ležel. Teď napiš do chatu lomítko area a napiš tam help at fiber. Tak uvidíme. Vyzkoušíme taktiku žena v nesnází. Zkus to bejtit. Napiš jim tam něco jako, že to, že tady je, já nevím, třeba 6-2 a že to nemůžeš vytěžit, že je to moc, moc high a možná se někdo chytne. Už dal, hovno. Oh shit. Pojďme, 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 pojďme. 5-6! O můj bože. Ty možná trošku víc, než jsem chtěl? Jdi na piče. Vidíš, jak po mně jeli? Kdo uteče, vyhraje. Já je slovnu, děte. Well, asi budeme muset zaplatit nějaké regíry z gildy. Tohle to fungovalo lépe, než jsem čekal. To je jak vábení jelenů, akorát těch jelenů přišlo 100. Učit si nadržení. Už vidím název toho videa. Jak nechat zabít spoluhráče. Nebo jak sabotovat vlastní gildu. No, já jsem jim házal to Ečko z vrchu a oni se potom otočili na opačnou stranu, tak já jsem odešel na Montil. Ty ale borci jako přinesli jako dobré tůlky na těžbu, ty berposy. To jo. Ti jako ten strom fakt jako chtěli pokácet, škoda, že u toho pokáceli jako naši partu. To se teda upadla, vole. Shoda okolností tobě na nohu. 20krát mě do břicha, vole. Ty vole. Pane, já přísahám, že na tu sekeru sám spadl 20krát. Jo, tady je rovno kóra, no tak to je bomba. Na kóru. Že bychom tu kóru přinesli někomu před hideout. No. Jsme dělali v drytopu, ne? Tam jsme tahali ty kóry. Lidem k hideoutu a ti byli potom hrozně zmatení, že z tu kóru mohli vzít a prostě... Jo, vy fakt jedete na tu kóru? Jsi zavlel, tak jdem. Já jsem neřekl, že jdeme na kóru. Vy jste mu tu kóru vzali. Ježišmarja, to si můžeme dát rovnou třeba terč na čelo. Jsou tady od hulku lidi. Pojďme, pojďme trošku níž, protože to je prostě... Člověk si chce zadžokovat s kórou, oni to berou moc vážně. Jasně. Ní nesou. Tak my jim to tak jako dáme hezky před ten baráček. No otázka je, jestli ten hideout je vůbec jejich, víš? Jestli jsme to nedonesli, jakože oni si pro tu kóru šli a my jsme jim tu kóru odnesli úplně na opačnou stranu. To bych možná byl taky trošku steklej. To je dost, že si nás vyvez. Kojo, že? Tak je třeba někdy nadýchat se čerstvého vzduchu, i když má takovou jako měděnou pachuť. Piknik? Tady máš hada, jestli chceš, že bychom si dali exotické jídlo. Tak no? Pojďte, hodíme si piknik někde třeba u statiku. No tady je vstup do statiku, pojďme si hodit piknik ke statiku. Hele, to je ale pěkná lokace tady. Krát na kemp. No, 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 tady si sedneme. Ježišmarja. On zazounil. Ale já to chci na čerstvém vzduchu, ne, že to. Vzali jste někdo nějaké jídlo? Mám maximální beef stew. Máš polívku? Já jsem se nejedl, než jsem šel. Ty vole, tak proč si navrhoval piknik? To já si dám, jako. Jo, počkej, nesnědl jsem to. Kecám. Ach, já si polař. Tak, jsem nejezený, tež. Ha, jaký krásný výlet. A kdybychom měli hlad, tak tamhle je kůň, ale. No, dejme tomu, že je to možná trošku víc masa, než bych si představoval. Navíc já jsem...
Já jsem fejkový vegetarián, já bych koni nesměl. Ty jsi vlastně ten vegetarián. Ale tak... kdyby to byly kuličky z IKEA, tak hej. Hele, ale tak dobře, tak my ti necháme tu hřívu, no. Možná odsac. Kopita, prosím, kopita. Kopita. Mám rád, když to křupe. Hele, typek, typci. Tak, hledáme. Ale brci, co byste dělali, kdybyste si stáhli hru, zaplí, ona se vám jakoby nezapne v úvozovkách a naskočí vám tabulka hello a smajlík. Asi bych se tvářil trošku zvláštně. Byl bych potěšen, že mě aspoň někdo pozdraví. Ale ono celkově jako aplikace, které když nainstaluješ a ono ti tam začne vyhazovat jako nějaké okno jako hello, how are you, tak to jako nezní jako úplně dobrý software. No jako ona si stáhla simíky, jako neoficiální simíky. Jo. Jedna jo. Prostě tady kamarádka naše. Protože ona si myslela, že do originálních Origin může nacpat stažené DLCčka. Jo. Tak jsme jí vysvětlili, že takhle ne. Tak si to stála od někud prostě celé neofi. A akorát, že to zapne a napíše jí to hello. A ještě takový mrkací smajlík, vole. Já bych navrhoval jako posunout systémový čas o 2-3 roky, aby mě zajímalo, co v tom payloadu bude, v tom viru. A hele, týpek. Nahej. Ne. A hele, moment. To by mohla být docela sranda. Za náma pak šel nějaký další, ale nevím, jestli si to náhodou nerozmyslel. A už nemají většinou tu, že jo, nemají bariéru. Nemají, no. Ty vole, to je tak oldschoolový jako genkové v tunelu, to už se dneska snad ani nedělá. Dělá. Jako jo, dělá, ale co já si pamatuju, když si po releaseu, tak i tunelem to byl prostě, kdyby ti dali rozsudek smrti, jo. Než co někoho chytnem. Hele, dívej, vrek ti zatančí, tam koza má líská. Ale víš co, já jsem zastánce názoru, že trpělivost killy přináší. Nejlepší na tom je, že jestli někdo pojede, tak on uslyší jakoby ty zvuky, že jo, tu ozvěnu, že tyhle, co to je? Tleskání a potom hu! 2 hours later. A hele, týpek. A ty to otočil. Jak to otočil, no? 1 eternity later. Jestli vůbec umřem. Jako jo, tady to vypadá, že to je regulérně jako nejbezpečnější místo v černé zóně, jako. Ari má cvičí breaky. Ari, zatoč se na hlavě, prosím. Nebo ti do toho pustím takovou tu známou písničku Eminema, ten rap god. Ale on je v nějakým tunelu u nás, ale tady ho nevidím. Počkej, když on není v partě. Já jsem se chtěl Já jsem si říkal, do jakého tunelu vlezl, jako. Oho. Uvo? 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 Ja, di da di da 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 da. Dobrý, pojďme se vrátit na to Enečko, ten nejmrtvější tunel ve hře, toto. To není možný, prostě strávili jsme tady 20 minut a za 20 minut tu dělili dva hráči. Za normální okolnosti stěžuju na to, že ten Albion je předspaný. Jedeš do tunelu, tu není nikdo, ale absolutně nikdo. Tak pojď Ari, tipnem ho. To je nejvíc akce, co jsme zažili za poslední 20 minut. Not gonna lie. Řezba. Ty vole. Ty vole. No ale, ale moment. Ale tak zabijte ho. My se tam všichni chcípli. My hrajeme třeba v Invizu nebo tak? Já nevím. Mi neříkej, že všichni šli na asijský server. Včera jsem se v té černé nemohl ani hnout. A dneska, kdybych tady tancoval hodinu, tak nic. Protože dole se zabíjelo. Hele, tak to je, bait toto. Moment, beru. To je free loot? Runy nám nechali. No let's go, zarobené.
nechceme otrvovat Jagu, když už jsme tady. Jagu? Jaga jsou kamarádi. Jako otravování Jagy už není v modě. A tak jako můžeme je zajít pozdravit, že jo? V rámci udržování dobrých přátelských vztahů. Dobrá. Možná bych mohl napsat Amy Hirovi, že jsme před její hideoutem, jestli nechce skočit na kus řeči. Uvidíme, jestli u toho hideoutu někoho potkáme, a jestli jo, tak se zeptáme, jestli je Amy Hir doma. A jestli by mohl ven. Tak to je tady, ne? Ne, to je Ice March. Nahoře je bedna. Bedna bude má. Já to cítím. Cítím to v kostech, že bedna bude naše. A hele, máme tady nějakýho. Tak pojď. To je zrovna vodních, hele. Zrovna stop. Za 37 sekund. Hele, tady je druhej. Tady je třetí. Dva. Jo, to je všechno jedna gilda. No nic, tak ta příští bude naše. Tady z tohle jsem to cítil špatně. To je takové to, když prostě vyjedeš do černé s pědničkovým gírem a na každého tady děláš ramena. A pak tady přijede borec prostě 15 IP na Panterovi, ty vole, takový God of War, vole. Asi tak. Čiša z toho vyříká, ty mi budeš šikanovat děti, jo. Taký Big Daddy, vole, z té gildy. Hlavně ta záležitost je spoplatněná, ne? Je to tak? To myslím platíš 500 000 za každýho. Ano, přesně. What? Když chceš klepat na hideout, tak ty musíš během prime timeu jakoby to. Další borec z Jagi. Jo. Ježíš Maria, hledáme Aimhira. Ten teď běží prosím tě na Discord. Máme před hideoutem nějaký smoky. Nějaký magory, vole. Hele, dívej, na. Jako má celkem pěkně naspeckovanou Helion jacketu. Jak nás inspektí, ne? Představují hrozbu. Počkej, teď vyběhne 20. Ale to je nějaký žerer. Má tam normálně lopatku a... Hele, už jsou venku. Jako fakt jdu dolů na arimu, jo. Jako vylezlo docela dost, no. A oni ho nezabijou. Zabijou, koukni. Nevím jak vy, ale já beru čaru. Ver. Ježišmarja, ty vole. Oni ho fakt zabili, jo. Oni jako fakt na nás vytáhli celý blok, jo, chceš říct. A Čínek vám vyhlásí válku! A jediné, co jsem chtěl, bylo Aimhira. Já jsem chtěl pokecat s Aimhirem, ty vole. Tak a tady to máte. Typický den v Albionu. Není na to zajít pozdravit staré známé, není na to vypnout nad úplně random mobkama a není na to strávit v tunelu 20 minut. Tady tohle co zažijete asi opravdu jenom v Albionu. A to bylo vše, dámy a pánové. Já doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Já moc krát děkuji za to, že jste to dosledoval až tady do tohle z toho bodu, vlastně až do úplného konce, protože to tomu videu, no celkově mojí tvorbě hrozně moc pomáhá. Já doufám, že se na tady ten sem velikonoční speciál líbil, je to trošku něco jiného, ale určitě mi dejte vědět do komentářů, co si myslíte tady o takovém stylu videí. Tak jo, mějte se hezky a my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se a zdarec.